Na konci léta proběhla v lesním areálu zátiší Brniště opět dožínková slavnost. Ukončení žní bylo od nejstarších dob spojeno s oslavami v podobě tradičních zvyků, zpěvů, tanců a hodování. V Brništi se podařilo navázat na tradice, vrátit se ke kořenům. Nechybělo díku vzdání, dožínkový průvod, ukázky zemědělské techniky ani bohatý kulturní program. Dožínky se staly za posledních 5 let akcí hojně navštěvovanou. Oslavy úrody a sklizně. To jsou dožínky 2015. Oslavy se starobylými zvyky a tradicemi. Pane starosto, tyto dožínky se staly už tradicí v Brništi. Co to pro vaši obec znamená? Máme obrovskou radost, že se vlastně dožínky vrátily zpátky do našeho areálu zátiší. Vlastně v novodobé historii už jsou to 4. dožínky a máme z toho obrovskou radost, protože je to vlastně obnovená tradice po dlouhé době. Pane řediteli, vaše výsledky jsou více než výborné. Jak jich dosahujete? Jaký je klíč? Jaký je klíč úspěchu? No tak určitě kvalitní zodpovědná práce, prostě setí a veškerý agrotechnický lhůty, dodržování všech pravidel správné zemědělské praxe. A pak samozřejmě klíč je i přízeň počasí, takže musím říct, že v posledních letech nám počasí přeje, hlavně co se týče tedy úrody tržních plodin. V letošním roce jsme měli značná vedra, že jo, a sucho, takže nebudou výsledky u objemu, u krmiv pro krávy, tam to bude muset nějakým způsobem dohnat, ale co se týče tržních plodin, tak tam jsme dosáhli vlastně rekordní produkce. V letošním roce jsme sklidili přes 10 400 tun, z toho 7 300 tun řepky, 700 tun ječmene, 1935 tun, 7 300 tun pšenice, potom 700 tun ječmene, 1935 tun řepky a 400 tun hrachu. A i co se týče výnosů, tak jsme dosáhli vlastně historicky nejlepšího výnosu u ozimé pšenice, která nám dala 8,37 tuny z hektaru. Výsledky jsou to úžasné, ale bylo i něco, co skalilo radost těchto výsledků? Tak samozřejmě o dramatické situace není nouze, protože v tady tom počasí bylo nebezpečí požáru a to se bohužel i vyplnilo. V Kamenici u Zákup nám chytlo 100 hektarové pole pšenice. Naštěstí díky ducha přítomnosti našich zaměstnanců se podařilo požár včas uhasit nebo víceméně zavolat pomoc, takže 8 hasicích vozů z Brniště a z okolí nám požár uhasili a schořilo nám v uvozovkách pouze 5 hektarů. A na zbylých asi 85 hektarech jsme sklidili ještě rekordních 11 tun z hektaru. Takže dá se říct, že nám chytlo to nejúspěšnější nebo nejúrodnější pole v celém našem regionu. Pane senátore, s jakou zdravicí jste přijel na dožínky do Brniště? Se zdravicí poděkovat jim za dobrou kvalitní práci a za to, že jsou nejlepší v celém Libereckém kraji, ale nečekal jsem, že budou mít nadprůměrné výsledky, co se týká úrody, tak je vidět, že patří nejenom jako nejlepší v Libereckém kraji, ale dá se říct, že i v Čechách, protože všude v televizi vnímám, že jako úroda je nízká, protože je velké sucho a podobně, ale tady, jak si přiznali, ano, budeme mít problém s kukuřicí a jinak všechno ostatně dobré, takže je zapotřebí poděkovat, protože je vidět, že to tady umí. Pane Jadrný, vy jste dostal krásný dožínkový věnec, kam ho umístíte? No. Teď ho umístíme na hřebík, kam patří, pověsíme ho na hřebík a v zimě ho pověsíme ven ptáčkům, protože oni ho vyzobávají a my se na to docela chodíme koukat, protože to je fakt pěkný, jak oni ta semínka vyzobou. Je to takový tradiční, já těch věnců dostávám víc a zjistili jsme, že nejlepší, co je, to prostě nechat zobat ptáky, protože jinak se na to usazuje prach a všude to překáží. Jak vnímá kraj ty úžasné výsledky, které Brniště má? To už je vážnější otázka, důležitá, protože ZOD Brniště je pro nás velice příkladný partner. Oni jsou pro nás pilotní projekt pro dotace žáků, stipendijní program žáků s nimi projíždím, zahajujeme. Oni jsou velice, velice dobří v tom, že i oni myslí hodně dopředu. Oni se tady věnují ekologii a tak, jak oni rozumí zemědělství a tak, jak oni dělají zemědělství, tak je opravdu smekám klobouk. Je to i v republice poměrně zajímavý projekt.
Paní Panáčková, jaký je program Dožínek 2015? Takže nachystali jsme bohatý program. Za chviličku vystoupí Jana Jelenová, což je akrobatické vystoupení na koních, takže na to vás velmi srdečně zveme. Večer tady máme skupinu Next Band, předtím hluchou partu z České Lípy a oslavujeme tady všichni velkou a rekordní sklizeň Dožínek a jsou tady se mnou hlavní agronom a hlavní včelař v Brništi, takže vás srdečně zveme. Určitě jsou připraveny a vždy jsou v Brništi připraveny krutí speciality. Potom tady můžete ochutnat mnoho výrobků regionálních, protože je tady velký stan s regionálními produkty. A potom můžete ochutnat cukrovou vatu, medovník, trdelník a koupit si různé řemeslné výrobky, kterých tady máme mnoho. Můžete si vyrobit aromatické mýdlo, nasypat si tam bylinky, jaké chcete, můžete si vyrobit perníček, sami si ho upéct a ozdobit. Jak spolupracuje Centrum ochrany přírody v Neukirchu s ekocentrem Brniště? Wir haben uns vor einigen Jahren über das Internet kennengelernt. Spolupracujeme již několik let. Zde vedeme společné dílny pro děti, společný máme i velký projekt podporovaný Evropskou unií. Größere Projekte im Rahmen der Europäischen Union und der Förderung durch die Europäische Union gemeinsam durchgeführt. Čím obec k těmto slavnostem přispívá? Já myslím, že jednak tady tím úžasným krásným areálem, který se na tyhle ty tradice významně hodí a je to vlastně i pomoc jaksi i pracovní, protože po naši pracovníci pomůžou jednak s přípravou a jednak s úklidem po této akci. Jak vy osobně si užíváte tento den? Tak já moc, protože já jsem vlastně původní profesí zemědělec, s družstvem Brniště jsem vlastně byl 30 let spjatý, takže já jsem prostě nadšený a tady ty akce mě opravdu baví.